I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A dneska jsme tady s Květoslavem LP. Čus. A on mi vlastně bude pokládat takový různý otázky. Já jsem je teda slyšel, ale nějak jsem si nepřipravoval odpovědi, protože jsou strašně hardcore a budu si tady asi vymýšlet nějaký úplně random věci. Jak zní první otázka? Takže jako klasicky, asi jak jsi přišel k jménu Krubičák? A nechci začít něčím lehčím? Tak jo, proč jsi začal točit, dáme? Proč jsem začal točit? Jasné. Byl takovej, prostě jsem si takhle projížděl YouTube a najednou tam narazím na nějakého video od ZSF. A točil to S10DVS, já nevím, takhle, jestli říkám to jméno správně. Prostě, nevíš, jak se jmenuje takový ten S10? Ne, vůbec netuším. Jo, toho znají všichni, to je prostě, jo, tady ten S10DVS, to je on, je to fakt nehorázný frér, protože prostě má ve videu prostě 10 000 hub, ale úplně v každém, čili se podívejte. A tak mě napadlo prostě, že to taky můžu zkusit začít točit, a jak jsem tam potom začal něco klikat. Ze začátku mi teda vůbec, ale vůbec nezáleželo na to, kolik mám zhlédnutí, odběratelů a takhle, a prostě jsem si jen tak něco tam točil, klikal, jam. No a tak jsem nějak se k tomu dohrabal. Jo, tak můžeme jít dál? No, třeba. Takže si pamatuješ, kdy jsi začal točit, ne? 20. několikátýho, bylo to... minulej srpen. Srpen 2012. Srpen 2012. A své první video jsem shodou okolností vydal den potom, co ho vydal Nitus. Ale bylo to opravdu, takže jsme se ani jeden neznali, fakt jsem vůbec netušil, že on něco takového dělá. Mhm. A tak prostě... fakt jsme byli jedni z těch prvních a neznali jsme se, prostě to byla fakt shoda okolností. Jo. A pamatuješ si na to video, který bylo první, jako měl kvalitu a takový ty blbosti, jestli to bylo nějaký dobrý? Ale kvalitu si myslím, že mělo docela, no jakoby bylo nemluvený. Myslím si, že tam nebyl ani zvuk. Bylo to, ale fakt už jakoby, myslím si, že jsem tam, jo, teď si vzpomínám. Bylo to, myslím si, že to bylo, že jsem na světě 12, chtěl dát nějaký podzemko, měl jsem posledních 60 hub a dal jsem ho nějak na posledních 30 hubách jsem ho nějak zdolal. A já se schválně se podívám, protože to mě docela zajímá. No. Jestli jsem to aspoň tipnul dobře. Tak ale to fakt nevím, hlavně. Videa. A jsou nějaký videa, který si z toho YouTube smazal, že byly tak trapný, že už si na to nemohl koukat? Ne, tak to se mi nestalo. No, to tak na Krubíček, to je jasný, že ne. Ale myslím si, že jedno video nemám zveřejněný. A byl nějaká podpora prostě od nějakého slavnějšího let's playera, třeba od, nevím, třeba že ti pomohl Nitus nebo takový. Žádná pomoc se mi nedostavila, bohužel. Takže start from the bottom, úplně od dna. Cože? Takže start from the bottom, jakože jo, vůbec no, jasný, nic. No. Ne, jakoby fakt mě skoro, nikdo mě nezdílel, tuším, fakt že ne. Takže těžký začátky. No, tak jakoby mě to ze začátku bylo úplně jedno, kolik mám jakoby to, takže já jsem... Jo, hele, tipnul jsem to dobře já. Protáčení, vole. Protáčení, přesně tak. Teď na to koukám, vole. A... takže jsem... Bandicam, dobře jsem to tipnul. Dřív tom byla muzika, dokud mi teda nezablokovali. To mi bylo, to jsem... si debil, nemám krák. No jo, no. Jo, to je na někoho odpověď, jasně. Ale já jsem to tipnul dobře. Jo, dobře, já fakt se cítím teď on. A bylo to teda 15.8. A Nitus to nahrál to video nějaký 14.8. Tak. Takže pak nějak zajímavý předběh. Tak jo, jdeme dál. Co tvoji fanoušci? Moji fanoušci? To no, jsou nehorázní fréři, protože pořád strašně moc lajkujou. Dal jsi někomu už někdy nějaký svůj podpis?
Hele, jednou, když jsem si právě vybíral tablet, tak jsem potkal fanouška, který se mě zeptal teda, jestli to fakt jsem já. Mě nepoznal. Já tě potkám každý den. No, a vidíš, a někdy jsi zbo podpis neřekl. A Jsem nebo tě jsem asi tě možná trefil. poslal někam, co? Jo. No jo, no. No, to zabolelo. No, tak povídej o tom fanouškovi. Co bych Co o jsi něm mu měl tam... říct, vole, asi tak. reklamu. Je to frér, je to skiller. No, tak teď už poslední otázka, co se týče tebe. Takže to je tvoje jméno, jakoby. Moje jméno? Jak jsi k němu přišel? Proč zrovna Krubičák? Já myslím, že moje reálné jméno, no tak No to to všichni jo. víme. To všichni víme. To mi dala maminka přece. S Jasně, tatínkem. ale. Ne. Všichni ví, že jo, že jsi Pavel. Cože? Všichni ví, jak se jmenuje, že jo. No ví, no. Když taky dávám pod každý video odkaz na můj Facebook normální, že jo. Tady bude. No tak říkej o Krubičákovi, jak jsi k němu přišel. Krubičák, no jasně, tak to je největší frér, že jo. Ne, dělám si No. srandu, přišel jsem k tomu tak nějak ani netuším jak, protože jsem někde viděl takový nějaký se to jmenoval Kuby Ak a mě nějak napadlo, že bych to mohl tak nějak jakoby dát dohromady s něčím dalším. A tak z toho vlastně vzniklo Krubičák, Krubikové se zdáka. Takže ty kradeš vlastně Niky tak docela. Jo, já kradu Niky. Ne, Jasně. fakt to bylo takový, co to jmenovalo nějaký, fakt tam byla, bylo to úplně jiný prostě. Nic s Krubim tam nebylo a Ale jsem byla se tam tam, podoba. a byla tam strašně velká podoba. No Krubiak, Krubičák, no. Krubiak tam nebylo, vole. No tak to je Bylo jedno. tam takový nějaký ubiz nebo něco takovýho, Se vymlouváš. Tak jedeme dál. vole. Já se vymlouvám, jasný. Super, je nějak... Říká No. nějaká, vole, jeblá princeznička, co? Nebo jak si to No. říkáš? Jaká je byla prsněnička, vole. Co to byly za sračky? To miluji o tobě. Aha, tak můžeš. Tak jo, takže jaký video máš a s ním, seš s ním nejvíc spokojen prostě? Nejvíc spokojený jsem s tím minulým Let's Playem, tuším, že to je. Je to tady ten? Ne, tady ten. Jo, tady ten. Jako v pohádce byl 300, mně se strašně Jo. líbí. Ty první 2 minuty, jak tam dělám takový ty blbosti, jak jsem zrychlený. S čínkou, vole. S čínkou, přesně tak, který mám takhle, můžete vidět. Tady mám Aha, ty druhou, máš webku. a o tu druhou si zrovna opírám mobil, takže to vám neukážu. Proč máš vlastně čínky? Řekni nám o tom. Proč mám činky? Protože mi je maminka koupila na běhání. Nabíháš No, běhám s činkama, no. chytrý. Prej to Tak jedeme pomáhá. dál. Jak stíháš odklikat tomu šejkovi? Víš, jaká je odějáku nuda? Loukoval. Nesmíme mluvit No, konkrétně. no. Tak louka. Jako třeba v naší škole je strašná nuda úplně na všech hodinách. No Ne, skoro nahoduje super. prostě. No tak se prostě nudím a klikám si touhu, no. Já za No, to mohl by mám nemůžu. být. To má být v tašce vypnutý. Jasně, a ve skřínce je zamknutý, vole. Tak, ještě předposlední otázka. Jak, ne, co říkáš na nový update na Shakeovi? Nebo na ty celkový updaty prostě? V loni, když v listopadu vyšla věž, tak úplná paráda, protože to byl fakt update, který jakože stál za to. To je fakt skvělý. Další To byla věž, vecko, že jo? no to byla věž. Pak bylo, že jo, vecko, nebo to bylo nějak současně. Vecko je taky skvělý, protože vám z toho občas vypadne epic, ale sice jakoby by se to mohlo taky trošku zkrátit, protože na světě 14 mám poměrně jakoby dlouhou čekací dobu. Když se vezmete, tak tady vlastně na to na mám tady 1000 aurů, nebo jakoby 1000 potřebuji tý many. A to mají vlastně i někteří, že jo, i víc, že jo, když mají euro třeba 25 a já mám jenom 18. A vlastně potřebuji kolik, je to 4 krát 10, 40 dní, když No do toho abys... nebudu házet epiky, že jo. No To je tak fakt hodně. to pak nemáš už šanci prostě dokázat, A že jo? jakoby ještě když mi pak padne epic jenom jednou z 5 spláchnutí, že jo, třeba, jak je to. Třeba naštěstí. A pak ještě padne naštěstí, jo, jakoby to už je Jo, fakt na svět. paráda. Tak jo, takže já bych chtěl poslední otázku, kterou by se s vámi Kytoslav rozloučil. Jo, Květoslav, já jsem si nemohl vzpomenout na to tvoje teplý jméno. Ne, jsem bez
Takže, a jak plánuješ... to bylo dobrý vtip. Jak plánuješ svoji budoucnost na YouTube, jak dlouho ještě plánuješ točit a tak dále? No, tak moje budoucnost na YouTube nezáleží ani tak moc na mě, protože já budu točit, dokud vás, diváky, to bude bavit. Takže nemoc zajímá. Cože? Nic, nic. Já jsem to slyšel. Počkej, zítra ve škole mi koupíš kolu. Kolu ti koupím. A dvě. Vanilkový, vole. Tak jo, jenom. Pak ti zapotím ty houby, že jsi se mnou natočil video. A počkej, u čeho jsem to byl? Že to záleží na mě. Jo, že to záleží na těch, na vás fanoušcích, protože dokud se vám budou moje videa líbit, tak já je budu vydávat a budu je dělat. Trapný. Mhm, jasně. Ne, ne, jsou super. Máme rádi. Hej, viděli jste, teďkon jsem mu ubral hodně. No, já jsem taky viděl. Hej, ale fakt, teďkon kdybych si vytočil třeba full epic, tak ho už jedám. Chci mi prodážit včera ještě. Tyjo, ale kde já bych vzal na ty houby? Ne. Plánuju teďkon nejdřívější, tyjo, oho, bezejmený, jako fakt, 129 podzemek. Frajer je to. Na levelu 304, jako by docela frajer. Docela lanka. Jo, no, je to lanka. Kluby je rozhodně lepší, to je. Má 127, jako by trošku rozdíl, no. No, vlastně. No, takže, teda, tak točit ještě 2 roky bys mohl, ne? A já budu fakt točit do té doby, dokud se to fanouškům bude líbit. A jen tak nemám v plánu přestat. A plánuješ se na těch videích ještě zlepšit, jako nějaký ty... No hele, já plánuju takom točit jakoby nejen čika, že bych to třeba střídal, že bych měl za týden třeba takových 5 videí a z toho by 3 byly SF a 2 třeba něco jiného. Protože teďkon jsem natočil, že jo, Fifu a myslím si, že teďkon, když jsi mi vydal v ten pátek nebo ve čtvrtek, tak má jakoby docela úspěch, protože 900 zhlédnutí na Fifu je podle mě hodně, když jste vy, moji fanoušci, zvyklí na SF. Takže určitě budu pokračovat ve Fifě a pak mám v plánu samozřejmě ještě i nějaký další hry. Jo, ale ještě vlogy? Uvidím jaký, no. Vlogy? Cože? Vlogy, vlogy? Třeba? Vlogy, bude unboxing, až si koupím tablet, to bude vlog. Vejta ho. A pak bude vlog, až teda jestli někdy překonám 10 000 odběratelů, tak v tom speciálním videjku bude i tak třeba takový 2 minutky, tam budu něco okecávat, něco nudného. A no, takže tam budu něco okecávat a no, nudného. Nevím, co tam budu pomůžu. Říkat. Ti pomůžu, co si píš. Asi si půjdu zase zaběhat a natočím, že jo, při tom vlog. Jasný, jako já minule. Náhodou, docela to šlo. A potom v tom speciálním videjku mám v plánu na světě 15, protože tam mám tu postavu, jakoby opravdu je hodně slabá. Takže za měsíc bych sem jakoby dobil třeba 1000 hub a vytočili bychom si tady full epic a myslím si, že by tady mohlo spadnout spoustu podzemek, protože jsem opravdu pozadu tady. Nevím, kdybych to měl mohl porovnat, tady někde třeba S18. Aha, tam taky. 250. Tak jo, hele. Takže to už bylo všechno, moje otázky došly, měl jsem na to 2 minuty si připravit. Jo, si to někde obšlehnul určitě, já ti věřím. Ne, fakt, já jsem to přemýšlel úplně tady, jsem se radil se všema, aby se tady světa. Jasně. No. OK. Tak jo. Tak jo. Takže já ti děkuju, Kruby. Jo, nemáš za co. No, ty máš poděkovat taky mě, vole. Cože? Máš poděkovat mě, vole. Jo, ano, já ti děkuju, Květoslave LP. Bez strašně moc ti děkuju za to, že jsi zabavil mé fanoušky o velmi důležitých otázkách. Určitě to zase říkám špatně, to kdyby si šla na naše paní profesorka, tak by mi dala za 5. To známe. Ano, to už známe. Jako pokaždý, třeba jako když jsem říkal slovku, že jo. Tak jako, asi to dobrý, Pavle, ale bohužel, ta spisovná čeština, ta chybí. Takže za 2. Dobře, no. No, nebudeme se o tom bavit, pomůžeme se o tom večer na sklepu. Je Libovka, koukněte, vidíte to? Krása. Na! Co pak? Takový fail. Pak na to kouknu, budu se smát sám sobě, vole. Já jsem debil. Seš. Ty vole. Kdybys viděl, co dělám za blbosti.
Já jsem si teďkom prodal elík na inteligenci na S15, chápeš to? Já si ho tady šetřím prostě a pak si ho prodám. Debil, ale to už všichni víme, že ty jsi debil. Ach jo. Hele, ale padly mi dneska 3 elíky XXL na inteligenci, to nemáš co? Já mám do května nastavený, bo, takže mi to je fuk celkem. Ale prosím tě. Aha, nedělej, nezávěř. Frajera. A mám Bentley, vole, všechno prostě. Ale na Bentley mám jenom já, prosím tě. Jasně, vole, z těch YouTube money, co? Jasně. Ale počkej, máš to práva na můj hlas? Ale práva na tvůj hlas má úplně každý, takže může být. Nemusí být u full přeplněnýho screenu, vole, takže nevím, jak je tam dneska. Jo, to určitě. Tak jo, takže já už od tebe lívuju, já se vám naučím. Jo, ahoj, čuby. Čus. A já to taky už ukončím, protože už natáčíme 15 minut, takže se mějte a zítra, nebo někdy zase příště, mějte se a čus.